krásný nedělní podvečer, vážení přátelé, a pojďme na nějaké shrnutí týdne. Já začnu novinkami. Novinka je taková, že G7 slovy nebo ústy prezidenta Spojených států Bidena chce Rusku zakázat, aby obchodovalo se zlatem. To bude mít obrovský vliv na cenu zlata, protože Rusko je druhým největším držitelem zlatých rezerv a po Číně největším obchodníkem se zlatem. A troufám si tvrdit, že to může vystřelit na $250 za trojskou unci. Vůbec bych se tomu nedivil. Další zpráva je taková, že Rusku je znemožněno splácení úroků dluhu. Ta částka je nějakých 2,2 miliardy amerických dolarů, ale Američani nemají miliardy, oni říkají billions. Jo? Ale já to překládám do češtiny na ten převod na český. Je to prostě 2,2 miliardy amerických dolarů. A dnešek nebo zítřek je poslední den, kdy to mohou splatit. A oni jim to nechtějí umožnit. Chtějí vlastně uměle vyvolat platební neschopnost. To se stalo naposledy za Borise Jelcina v roce 1998. A je to věc uměle vyvolaná, takže Rusko vlastně bude jako určený nespolehlivý partner. To napětí obrovské, které se ještě pojí k podstatě blokádě Kaliningradu, to se nedá jinak říct, tak jeden z poslanců Dumy, zároveň generál a přítel Vladimíra Putina, prohlásil, že pokud to takhle bude pokračovat, tak budou bombardovat Londýn, protože vidí v Borisi Johnsonovi největší zlo a ve Spojeném království, které vlastně nejvíce pomáhá s vyzbrojováním Ukrajiny. Na Ukrajinu padají bomby, konkrétně na Kyjev. Je to samozřejmě velmi nepříjemná věc pro to obyvatelstvo, to stejně nebudeme nalhávat. A opravdu jsem zvědavý, kam se to až pohne. A ten celý týden vlastně v podstatě je velmi napjatý, protože když se podíváte, tak Rusové dobili prakticky celé to východní území. A bude to mít samozřejmě vliv na komoditní trh a na lidi jako takový. To tak prostě je. Jinak dneska jsem slyšel takový jako krásný nesmysl, a to je to, že když máte půjčky, tak vám to nahrává a v inflaci je dobré mít půjčky a vlastně v podstatě nemáte předčasně splácet. Tady bych ale k tomu dodal jednu zcela zásadní věc. Je to ve chvíli, kdy máte fixovaný úrok. To znamená, že například u SROček tohle neplatí a ten úrok se mění každý měsíc v podstatě díky zvyšování úrokové sazby. A já musím třeba říct sám za sebe, že jsem měl jediný provozní dluh na firmě a ten jsem právě předčasně zaplatil, protože ta splátka se mi z 5400 změnila na 8700 korun a teď podle navýšení o 1,25% bodu České národní banky by ta splátka byla nějakých 9400, takže v tomhle případě to prostě neplatí. Samozřejmě, že pokud máte dluh na hypotéce, tak je absolutní nesmysl, protože hypotéka je fixovaná, abyste ji teď předčasně spláceli. To skutečně nedělejte. To není výhodná věc. Další věc, která je, tak samozřejmě kauza Dozimetr, která začíná mít takové jako velké rozkrytí a ty jednotliví aktéři, kteří tam jsou, tak jsou skutečně někteří jako takové figurky, že se tomu člověk musí začít jako smát, jako nějaký kosák, jako Rédl a tyhle ty představitelé, kteří to měli vést. Tak když se na to podíváte, tak oni například soutěžili v tom, kdo bude mít lepší Bentley. To mě přijde jako úplně už jako takový klukovský a neskutečný. A tady vidíte, na jakých hloupacatých základech to celé vlastně stojí. A Gazdík společně s Rakušanem nejsou schopni vůbec vysvětlit, kdo vlastně platil ty šifrované telefony, doplatil ty účty. Gazdíka se prokázalo, že s tím Rédlem běžně jezdil na dovolené, telefonovali si přes ten šifrovaný telefon, navštěvovali se, chodili spolu na obědy a tak dále. Takže jako tady se není o čem bavit, ten organizovaný zločin prorostl tou politikou a je v té politice. Já vám, přátelé, přeji, abyste měli krásný zbytek neděle a zítra se určitě uvidíme. Na viděnou.